Tak já vás opět vítám na mém kanálu. Já myslím, že jste pochopili dobře, že nejsem žádný influencer, protože kdybych byl influencer, tak dělám video každý týden. Takhle ho vlastně, když jsem se koukal zpátky, nedělám nakonec už asi 2 měsíce, nebo skoro 3. Je to proto, protože vždycky potřebuji nějakou chuť do toho, potřebuji nějaký impuls a ten impuls dneska přišel. Rozmohl se nám tady takový nešvar. Díky sociálním sítím nám tady bují výrazy, které znamenají něco úplně jiného, než by měly znamenat ve skutečnosti. A všechno je prostě skvělý, velký. A na co se zaměříme dneska? Podíváme se na to, co je a co není dlouhodobý projekt. Samozřejmě, když jste na sociálních sítích, tak to potřebujete pojmenovat, aby to bylo cool, tak to musíte pojmenovat anglicky, tak to samozřejmě tam dáte taky long term projekt, abyste jako byli světoví. A my se podíváme na to, co teda vlastně ten dlouhodobý projekt je a hlavně co není. Pokud si sednete ke svému portfoliu a vyberete z něj fotky, které jsou nějakým způsobem něčím spojený, lidi v čepici, dosaďte si tam vlastně, co potřebujete. A vytáhnete z toho fotky, které jsou třeba z první před 10-15 lety, sestavíte z toho nějaký soubor, který se bude jmenovat Lidi v čepici, nebo zase můžete to pojmenovat samozřejmě anglicky, tak to je lecos, ale rozhodně to není dlouhodobý projekt. Dlouhodobý projekt totiž je v první řadě úplně na začátku jinak pojatý. Vy první máte myšlenku, první máte nápad, ten samozřejmě může přijít při nějakém focení. A najednou si řeknete, dobře, tady na tom budu pracovat dlouhodobě. Takže první je myšlenka, až potom je to, jak fotit, vybírat a tak dál a tak dál. Pokud teda tam není ta myšlenka a jenom tam vybíráte něco z portfolia, tak samozřejmě můžete sestavit, což taky konec konců můžete na těch sítích často vidět, můžete sestavit spoustu dlouhodobých projektů, můžete jich mít 30, 40, 50. Ono to pak vypadá, že vlastně děláte 10 let nic jiného, než jenom fotíte dlouhodobé projekty. Ale jak jsem říkal předtím, je to vlastně něco úplně jiného. A aby jsme si to dneska hezky ilustrovali, tak já jsem si připravil knížku česko-švýcarské fotografky Irene Štely. Ta knížka se jmenuje Libuna, na to se za chviličku podíváme. A tam ta knížka vznikla 27 let. A vznikala přesně tak, jak vznikají dlouhodobý projekty. Byla tam nějaká idea na začátku a pracovalo se na té knížce 27 let. To je opravdu dlouhodobý projekt. Irene Štely studovala v 70. letech FAMU. Je to vlastně původem Švýcarka s českými kořeny, která tady studovala slavistiku a v 70. letech studovala FAMU. Taká ta zlatá éra. A spoustu těch projektů vlastně začala a udělala v průběhu toho studia na FAMU. A já vám potom dole nechám odkaz na její stránky, to myslím, že je docela zajímavý se na ně podívat. A na těch stránkách najdete spoustu dlouhodobých projektů, které třeba trvaly 2 roky, 3 roky a jsou velmi pěkně profocený. Já myslím, že ona je trošičku fotografka méně známá. Ale když se podíváte na ty stránky, když se podíváte na to, co nafotila a jak to nafotila, když se podíváte na její Libunu, kterou vám ukážu, tak uvidíte, že je to jako opravdu fotografka skvělá. V českých zemích je tenhle projekt dlouhodobý, naprosto výjimečný fotograficky. Nic podobného tady nevzniklo. A když se podíváme teda někam do světa, tak tam samozřejmě podobné projekty najdeme. Shodou okolností další 2 projekty, které chci připomenout, nafotili taky ženy.
První Mary Ellen Mark, na jejíž výstavě jsem měl to štěstí v Berlíně velký být, tak ta má krásnou knížku Tiny, kdy vlastně sledovala slečno od jejich asi 15, 16 let až do dospělosti, až do nějakého věku prostě 50 let. A knížka je velmi silná. Výhoda těchto dlouhodobých projektů zaměřených na jednu osobu je v tom, že vy vlastně vidíte celý ten život v průběhu samozřejmě mnoha focení. A najednou vidíte, jak ten život běží, jak vlastně lidi se střídají, děti rostou, děti mají děti. A je to jako nějak fascinující pohled, že jo? Nás tyhle osobní historie vlastně nějakým způsobem nás jako fascinují. A další projekt, který je teda naprosto skvělý a silný, udělala fotografka z agentury Wu, taky vlastně poměrně neznámá. Je to její jako nejlepší kniha v podstatě a jmenuje se Family Love a sleduje vlastně nějaký pár, který se potýká s AIDS v 90. letech a nakonec vlastně sleduje tu ženu, která zase prožije celý život s tou nemocí a drogy a má děti, dalšího partnera a tak dále, a tak dále. Je to velmi, velmi silná knížka. Emočně skvěle nafocená a rozhodně to je jedna z nejsilnějších knížek, který teda doma mám. No, já si myslím, že na nějaký úvod by to stačilo a pojďme se teda podívat na tu knížku. Nic. Tak, tady to máme. Libuna. Kniha je poměrně rozsáhlá. Vyšla vlastně v roce 2004. Tohle je první vydání. Je v němčině, češtině a proto je do ní vlastně vložený překlady těch textů. Je tady vlastně něco o knize. Je tady vlastně kurátorský text od Anny Fárový. A je tady rozhovor z roku 2002 s Irene Shelley. Prvních pár stránek je věnovaných textu, kde vždycky je trochu textů. Je ten text vlastně a fotografie, takže trošku přeskočíme. Já to nechci dělat jako klasickou listovačku. Já myslím, že kdo bude mít zájem, tak knihu si určitě sežené. Rozhodně tahle kniha stojí za to, aby člověk, pokud se zajímá o nějakou dokumentární fotku, měl doma. Kniha je poměrně rozsáhlá, víc než 190 fotek. Vidíte, že je hrozně hezky udělaná vlastně, ten layout té knihy je hrozně pěkně udělaný. Hodně je to o portrétech, protože vlastně ten její příběh je hodně vyprávěný přes portréty. Já jsem se setkal s názorem, že ty portréty takhle nefungují, ale tady myslím je jasně vidět, že vlastně skrze portréty vy můžete ty fotky sestavit tu knihu a ona může fungovat velmi, velmi dobře. Focení to bylo teda těch 27 let, to už jsem říkal, od roku 1974 až do roku 2001. Irene Shelley Libunu potkala vlastně na kolejích, kde ona tam uklízela, na kolejích, kde Irene Shelley bydlela. Tam se seznámili, ona s ní byla úplně fascinovaná. Její divokost a taková jakoby nespoutanost v té době jí úplně fascinovala. Domluvili se na focení a nakonec vidíte, že díky tomu, že vlastně byla u nich doma velmi často, tak vznikaly prostě skvělé fotky. Vidíte, že v průběhu těch let vlastně už jsou tam děti. Krásný portrét.
je vidět, že s nima navázala opravdu kontakt, protože bez toho by se vám tyhle ty fotky, no taky krásný, bez toho by se ty fotky vlastně vůbec takhle nedaly dělat, takhle by to nemohlo fungovat. Tady vidíte, že opravdu tam je jako velmi, velmi blízký kontakt mezi tou fotografkou a mezi nima. Po těch letech se to vyvine v nějaké přátelství. Tady už máme její dceru. Jak jsem říkal na začátku, je to vlastně, ono nás jako lidi, nás nějak tyhle ty dlouhodobý příběhy vlastně fascinují, že vidíme jakoby do rodiny nebo do toho, jak člověk žije, nějakým způsobem nás to fascinuje. Zároveň, když takhle fotíte dlouho, tak vidíte vlastně, jsou tam změny v oblečení, v účesech. Kniha je hezky proložená, občas vlastně je odlehčená nějakým zátiším. Je strašně důležitý, aby nebyly jenom portréty, tak vlastně je potřeba, to je taky na delší povídání, ale je potřeba vlastně knihu proložit. Tady už máme vnoučata. To je vlastně poslední portrét v knize. Tak, to byla dneska knížka Libuna od Ireny Štely. Já doufám, že se vám knížka líbila. Za mě, jak jsem říkal, je to naprosto jako jedinečná věc tady. Dneska už se dá koupit poměrně hůř, už ji vlastně budete muset koupit starší. Já jsem ještě před pár lety koupil, dala se sehnat a možná při trošku snaze ji pořád seženete. A jsem rád, že jsme si ujasnili, co to je dlouhodobý projekt a co není. Takže to by pro dnešek nějakým způsobem stačilo. Já se pokusím natočit další video trochu dřív než za 2 měsíce. A nekupujte foťáky, kupujte knihy. Udělá to z vás lepší fotografy. Díky.